Takže můžeme začít. Já vás vítám. Mám připravené dvě kazuistiky, které se týkají hlavně poruch vnitřního prostředí, ale samozřejmě nejenom těch, je tam celá řada další problematiky biochemické, krevní obraz a uvidíte vlastně sami. Takže začneme s tím prvním pacientem, kterého jsem nazval, tu kazuistiku jsem nazval selhání jater. Byla to teda pacientka 50letá, diabetička, léčená inzulínem, měla celou řadu dalších diagnóz, etirickou, prostě erozivní hemoragickou gastropatii, měla chronický abuzus alkoholu a docela vypila dost, jak vidíte, a potvrzenou jaterní cirhózu s splenomegálií jícnové varixy už před řadou let a opakované dekompenzace jaterní cirhózy v anamnéze. Tak a teď nynější onemocnění, s čím se k nám dostala. Byla přivezena na oddělení urgentního příjmu pro epileptický záchvat, který trval dlouho a byl hodnocen jako status epilepticus. V klinickém obraze byla teda hlavně porucha vědomí a měla těžkou hyponatrémii a proto byla přijata na jednotku intenzivní péče. Tady je co všecko brala za léky, jak helicit, diuretika, furon, verospiron, inzulín a železo v tabletách brala. Takže to je ta její léčba. Tak začneme krevním obrazem. Tak vidíme, že tam je anémie, hemoglobin hodně nízký, 64 gramů v litru, hematokrit taky nízký, ale je tam i leukopénie a trombocytopénie, čili všechny ty krevní buňky jsou výrazně snížené. A co je teda asi hlavní příčinou anémie? Teď nevím, jestli tam mám ještě pátý, abych zase nepředběhl tu odpověď. Takže buď jaterní cirhóza s hypersplenismem, nedostatek vitamínu B12, nedostatek kyseliny listové a nedostatek železa. Tak co byste typli, nemáte hlasovátka, ale můžete si typnout, určitě už to víte. A je to kombinace více faktorů a já bych to trochu vysvětlil. K tomu železu, tak tady se podíváme, jak vypadají ukazatele metabolismu železa, tak železo výrazně snížené. Tam by měl být velký transferín, ale on je tak na dolní hranici normy, ale saturace transferínu nízká, feritín je taky nižší, když ne extrémně nějak, a jsou vysoké solubilní transferinové receptory, citlivý ukazatel nedostatku železa. Takže se jedná evidentně o anémii z nedostatku železa. Příčinou mohou být jednak chronické ztráty železa, mají tam ta hemoragická gastritida, jícnové varixy, poruchy výživy jistě, s nedostatečným příjmem železa, i když ona tam měla ten sorbifer, ale bůh ví, jestli ho jedla. Pro nedostatek železa je typický malý objem erytrocitů, při téměř normálně nebo málo sníženém jejich počtu, a já jsem se tam teda, jsem to nevypíchl, ale ten objem erytrocitů byl normální. A v biochemickém nálezu by měl být nejenom nízký feritín a vysoké solubilní transferinové receptory, měla by tam být i vysoká hladina transferínu. Takže co tady nesedí? Nesedí tady, tady to máme. Ten transferín, který není zvýšený, a objem erytrocitů, který není malý. A takže proč asi? Tak to jsou ty další příčiny té anémie, jak tam máme. Nízký počet erytrocitů, leukocitů, trombocitů má asi na svědomí hypersplenismus, tam byla veliká, skutečně veliká slezina. Transferin vzniká v játrech a samozřejmě nemůže být zvýšený, když má někdo těžkou poruchu proteosyntézy pro opakovaně dokompenzovanou cirhózu. Takže proto ten transferin není zvýšený. A co ten střední objem? Oni ti alkoholici mají taky dost často nedostatek vitamínu B12. Když někde sedí v tom parku a pijou krabicové víno, vitamin B12 je živočišného původu téměř výlučně, a takže se dá očekávat, že tam byl nízký příjem. My jsme si to ale neověřili, dalo by se to samozřejmě měřit. Takže nejspíš kombinace celé řady příčin,
které vedly k té anémii, ale taky k leukopény a trombocytopény. Tak teď krevní plyny a acidobazická rovnováha, tak se dostáváme na další, do další oblasti. Tak pH vysoké, to, co je vysoké, je tady červeně podbarveno, to, co je nízké, je modře, takže snížený parciální tlak oxidu uhličitého. Pozitivní bisekce zvýší bikarbonáty a je tam vysoký kyslík, saturace normální. Takže co si o tom budeme myslet? Parciální tlak kyslíku 21,8. Co z toho je pravda? Nemůže být vyšší než 14,5, to je normální parciální tlak, tak jak je ve vzduchu, a musí to laboratorní chybu. Nebo je to možné jenom při dýchání vzduchu se zvýšeným parciálním tlakem kyslíku, a nebo je to možné i při dýchání vzduchu normálního, s normálním tlakem, ale při hyperventilaci. Tak co? Dvojka. Jasná dvojka. Ano, ona jistě dostávala kyslík, nebo respektive vzduch s obohacem s vyšším procentem kyslíku, a je to pak samozřejmě možný výsledek. Tak teď máme ty parametry acidobazické rovnováhy. Vysoké pH, nižší parciální tlak oxidu uhličitého a vysoké bikarbonáty a base excess. A máme říct, je to akutní metabolická alkalóza, částečně kompenzovaná metabolická alkalóza, částečně kompenzovaná respirační alkalóza a konečně kombinovaná porucha. Tak co? Někdo řekne? Ano, jistě, je to těžký hepatopat a ti mají velice často kombinované poruchy. Podíváme se, jak to vypadá v tom kříži podle Engliše. No tak tam to vidíme. Kombinace akutní respirační alkalózy, byl tam nízký PCO2, a akutní metabolické alkalózy, to byl ten pozitivní base excess a zvýšené bikarbonáty. Rozebereme si to dál. Další vstupní vyšetření vidíme tady, kromě toho, co už jsme viděli, tak je tam hyponatrémie těžká, nízký draslík, chloridy, vápník ionizovaný je taky nižší, hořčík ku podivu normální, je tam těžká hypoalbuminémie, to patří k té cirhóze, vyšší laktát, anorganický fosfát jakž takž na hranici a ty bikarbonáty jsme říkali. A v moči glukóza, ketolátky, krev, urobilinogen a erytrocyty v sedimentu. Takže co výsledek, to velká patologie. A teď si rozebereme tu poruchu acidobazické rovnováhy. Pánové Stuart a Fencel vycházejí z toho, že sloupec kationtů a aniontů musí být stejně vysoký, ano, což je teda logické. Hlavní kationty, natrium, kálium, kalcium, magnézium jako jonty. Hlavní anionty jsou teda chloridy, pak albumin, který má negativní náboj, anorganický fosfát, a pak to ostatní, co se shrnuje pod neměřené anionty. Někdo říká neměřitelné, to je špatně, protože oni měřitelné jsou, akorát, že se neběžně měří. A tam teda patří laktát, beta-hydroxy, butyrát a anionty dalších organických kyselin, které mohou připadat v úvahu za různých klinických situací. Zvláštní roli hraje v tom sloupci aniontů hydrogen uhličitanový nebo bikarbonátový anion. Ten může v organismu vznikat z oxidu uhličitého, anebo může být rozkládán a nahrazován anionty silnějších kyselin. No, to ty ostatní anionty nemohou. Tak, ten Stuart a Fenster mají termín, který nazvali strong ion difference, neboli diference silných iontů. Za silné ionty považují to, co je v tom levém modrém sloupci, to jsou ty čtyři hlavní kationty. No a silný anion je chloridový, a to, co zbyde, to SID, to je vlastně součet. Vidíme bikarbonát, albumín, fosfát a ty neměřené
anion ty. Oni to nějak počítají a jestli je ten strong ion difference vyšší nebo nižší, tak podle toho odhadujou metabolickou alkalózu nebo acidózu. A já to tady nebudu odhadovat z toho strong ion difference, ale rozebereme si ty jednotlivé anionty v tom sloupci tak, aby dali to všechno dohromady, jak mají. Tady máme znovu, co tam patří do těch neměřených aniontů. To, co už jsem neříkal, vznikají tam třeba ty organické anionty organických kyselin, které vznikají při oxidaci alkoholů, při intoxikacích a podobně. Tak to máme tohle a teď ty výpočty. Takže strong ion difference máme a je 53,8, když to sečtem a odečtem podle toho vzorce. A teď by to mělo skládat všechno to, co jsme tady uvedli a to, co je v tom červeném kruhu. Tak já se tady vrátím. Takže to těch 53,8 dává dohromady bikarbonát, albumin, který se přepočte na milimoly v litru, ono ten přepočet může být i jednodušší, ale tady, protože tady bylo dost odlišné pH od normy, tak je lepší vzít v úvahu i pH. Anorganický fosfát, přepočtený také na milimoly v litru a ty neměřené anionty, teda když se tyhle ty tři předchozí anionty odečtou od SID, tak jsou 15,2. Tak je to laktát, ten jsme změřili, ten byl 4,5 a zbývá teda 10,7 a to bude nejspíš zejména, to budou zejména ketolátky, beta-hydroxybutyrát, acetoacetát, protože tam byly ketolátky 3 je pozitivní v moči, jak se dřív říkalo, na 3 kříže. Takže to je tedy z těch aniontů. Takže to se jednalo o kombinovanou poruchu acidobazické rovnováhy, metabolická alkalóza, zejména zřejmě sekundární hyperaldosteronismus, zostávala diuretika, byl tam nízký onkotický tlak a tedy i náplň krevního řečiště, byl tam nízký albumin a v tom sloupci aniontu může být nahrazený bikarbonáty, tak to je metabolická alkalóza. Pak metabolická acidóza, laktátová, jednak tam byl ten status epilepticus, ale ten pak odezněl, ale co tam určitě bylo, hepatopatie a my víme, že laktát je metabolizován v játrech a ti se selháním jater mívají z tohoto důvodu vyšší laktát. Ketoacidóza je další složka té metabolické acidózy, byla to diabetička. A respirační alkalóza je konečně třetí složkou a u těch hepatopatů se popisuje, protože se v krvi hromadí řada látek, které nejsou tedy metabolizovány v játrech, hromadí se a mohou dráždit dechové centrum k hyperventilaci. Takže kombinace těchto tří poruch z toho kříže podle Engliše, jak jsme viděli, tak tam z toho nebyla vidět ta metabolická acidóza, jo? Protože ta alkalóza převládla, ale ta acidóza tam je taky samozřejmě a bohužel kombinace metabolické acidózy a alkalózy v tom kříži se nepozná, protože to jde po té jedné vodorovné linii. Podíváme se na jaterní testy u této nemocné. Bilirubin zvýšený, obě aminotransferázy více AST, alkalická fosfatáza normální a vysoká gamma-glutamyl transferáza. Tak co si o nich teda řekneme? Je vidět, že alkalická fosfatáza je normální a vysoká gamma-glutamyl transferáza, takže to její zvýšení asi nebude mít na svědomí obstrukce žlučových cest, ale bude to toxické poškození jater, nejspíše alkoholem. Ano? A jaké vyšetření další by potvrdilo to, poškození, alkoholické poškození jater. Poměr AST lomeno ALT, bezsacharidový transferín a nebo etylglukuronid v moči a ještě cystatin C v séru. Je to dost jednoduchá otázka, takže co? Nikdo určitě. Sacharidový transferín, ukazatel dlouhodobého požívání většího množství alkoholu. Ten mají zvýšení alkoholici, protože ta jejich játra nedovedou tam navázat na transferín dobře ty cukerné řetězce.
Etylglukuriny taky má vztah k alkoholu a odráží vyšší příjem alkoholu maximálně tak v posledních 4 dnech, nebo spíš 2 až 4 dnech. Je to vlastně taky metabolit alkoholu, maličké množství alkoholu se v této formě ještě také jako etylsulfát vylučuje močí. Cystatin C ukazuje glomerulární filtraci, to víme, dá se z toho odhadnout a význam poměru AST lomeno ALT si řekneme tady, tak tady se podíváme AST 2,1, ALT 1,1 a ještě tam mám kreatin kinázu, dva výsledky v den příjmu a ta druhá hodnota je následující den a myoglobin. V pravém sloupci máme referenční hodnoty. Takže ten poměr, který je asi téměř 2, svědčí pro podíl obstrukce na ikteru, lehké poškození jaterních buněk, těžké poškození jaterních buněk a konečně poškození kosterních svalů. Tak těch svalů a možná i ta játra, i když je ta hodnota dost málo zvýšená, čekal bych víc, takže si řekneme, ten poměr je vysoký u těžkého poškození jaterních buněk, protože ALT je čistě cytoplazmatický enzym, AST je asi ze 2/3 v mitochondriích, takže u těžkého poškození, kde se rozpadají mitochondrie při nekroze hepatocytů, stoupá ten poměr. A samozřejmě ten zvýšený poměr je i u poškození kosterních svalů, tam taky významně převažuje AST nad ALT a příčinou tady u té nemocné nejspíš byly křeče před přijetím nemocné a proto poškození kosterních svalů svědčí ta vysoká kreatinkináza a myoglobin, logicky ta kreatinkináza roste, vrchol má asi tak přes 30 hodin po začátku těch potíží nebo tady těch křečí u té nemocné. Elektroforéza u té nemocné ukázala nízký albumín, ano, vysoké gamma globulíny. A tady je ten záznam, včetně toho gelu. A když se na něj podíváme, je to docela typické, tak si řekneme, že tam je vysoký podíl gamma globulínů a ten beta gamma můstek, ano, to propojení mezi beta a gamma globulíny, a to je teda typické pro ty cirhotiky. Normální podíl alfa 1, alfa 2 a beta frakcí může být způsoben zánětlivou komplikací. Tady je ten beta gamma můstek, ano. A na obraze se asi podílela teda i proteinová malnutrice, která se u alkoholiků dá skoro vždycky očekávat. Takže závěrem, další stonání bylo komplikováno infekčními komplikacemi, fluidotoraxem, ona dlouho musela ležet 1,5 měsíce, byla hospitalizovaná a pak byla teda propuštěná do domácího ošetření, aby teda pokračovala ve svém životě doma. Tak to byla první nemocná, kdy vidět alkoholici vždycky nabízejí, to je skoro celá klinická biochemie, zkusím ještě hematologie, protože ti jsou hodně nemocní, takže si dáme ještě jednoho alkoholika. A to je ten druhý, který teda, co se nazvá rabdomiolýza u alkoholika. Tak to byl 37-letý muž, tentokrát mladší než ta první pacientka. Opakovaně měl zlomeniny všeho možného, to jak se vždycky napil a někde upadl. Traumatické supraknoidální krvácení v anamnéze a teda etylismus 12 let. Měl z toho i sekundární epilepsii, takže hodně nemocný. Měl v záznamech měl psanou etylickou jaterní cirhózu, pak tam byla hraniční porucha osobnosti, který odmítá odvykací terapii kuřák žijící na ulici. Tam byl zdůraznil ten kuřák, víte, to je porucha osobnosti. A byly jinak porouchany. V roce 2015 byl hospitalizován při těžké intoxikaci alkoholem a rok před hospitalizací abstinoval a nějakou dobu před ní už zase pil. Takže to nynější onemocnění. Našli ho na zemi a v dechu mu ukázal alkohol orientačně 4,5 promile gramů v litru. Zvracel natrávenou krev, byl oběhově stabilní, ale pak teda se somnolence přešel až do soporu
a pak zase se trochu to vědomí vrátilo a opakovaně tam zvracel obsah charakteru kávové sedliny, čili byla tam krev v přímě z krve. Dodatečně uvádí, že asi týden má bolest v lýtku, které postupně mu oteklo tedy a bolelo lýtku pravé dolní končetiny. Neudává úraz, ale celý týden byl v ebrietě a moc si toho nepamatoval. Tak zase ten krevní obraz, prosím vás. Erytrocity celkem nebyly tak příliš snížené, ale druhý den byly o dost nižší než při přijetí, výrazně nižší. I hemoglobin klesl, hematokrit. Objem erytrocitu normální a ten se nezměnil do toho druhého dne. Je tam leukocytóza, no a trombocity mu taky nějak klesly, v tom druhém náběru jich je méně. Takže k tomu hodnocení leukocytóza, akutní stav, možná tam byl infekt a noha ho bolela. Jak hodnotit změny toho červeného krevního obrazu během prvního dne hospitalizace, tak ten pokles mohl být způsoben následným zavodněním, jo? Protože při přijetí byly ten počet těch krvinek a hemoglobin, hematokrit větší, a to opakovaně zvracel, takže pak byl zavodněn a všechno se to naředilo, takže to bude nejspíš tím. A ten pokles větší byl ten pokles u toho červeného, těch parametrů červeného krevního obrazu, asi tam pokračovalo, evidentně pokračovalo krvácení do trávicího traktu s tou hematemézou. A tak je, ježiš, a já to hodnotím a to byly dotazy. To byly dotazy, tak teď tady vidím, tak teď jsem se vás měl zeptat, co je pravda, takže evidentně už jsem vám napověděl, pravda je 1 a 2. Ne? Takže naředění tím přívodem tekutin při té dehydrataci pacienta a to krvácení. Takže jste to dobře, byste určitě byli dobře zodpověděli. Tak, teď biochemické nálezy. Byly dobrým dobrý, extrémně vysoké aminotransferázy, hlavně AST, a ty ostatní enzymy, které mají vztah k játrům, normální, albumin normální, protrombinový čas normální a negativní nález žlučových barviv v moči. Takže on tam měl sice diagnózu eterická jaterní cirhóza, ale asi to tak strašné s tou cirhózou nebylo, protože při normálních těchto parametrech to nemůže být těžká porucha jater. Tak co ty aminotransferázy? No tak tohle to už jsme si řekli minule, takže nebudu ani vás tady zkoušet. Evidentně extra hepatálního původu, všechny ostatní testy, které mají vztah k játrům, byly normální a tohle to už jsme si řekli, ale ten nemocný měl bolestivý otok lýtka a se ukázalo, že tam byla těžká rabdomiolýza. Důvod jako není evidentní, ale odtud teda pocházely ty aminotransferázy, hlavně AST. Tak, jak to bylo s těmi svalovými bílkovinami, myoglobin byl hodně vysoký, extrémně vysoká kreatinkináza a takhle vysoký myoglobin, jsme si řekli, on by mohl být toxický, ta hladina, přece jenom je tam hem a železo a může to působit toxicky. Takže pro co je toxický myoglobin? Pro myokard, pro tubuly ledvin, pro glomeruly ledvin, pro co je toxický myoglobin ve vysoké koncentraci? Pro tubuly ledvin, samozřejmě může poškozovat tubuly ledvin, má molekulovou hmotnost 17 500, proto projde glomerulem, ne? A může precipitovat v tubulech a dokonce poškozovat ty tubulární buňky a vést i k akutnímu selhání ledvin, takže třeba podpořit diurézu. Rozpustnost myoglobinu se zvyšuje při alkalizaci moči. Ano? Takže to je k myoglobinu. A jaká byla funkce ledvin u něj? Podíváme se, urea 43, vysokánská hodnota, kreatinin skoro 400 mikromolů na litr, odhadnutá glomerulární filtrace podle kreatininu 0,25, čili evidentní známky selhání ledvin. A teď tam máme ještě ty minerály, nátrium, kálium, chloridy a korigované chloridy. Korigované chloridy jsou takové, jaké by ten pacient měl, kdyby měl normální nátrium. Ano?
Takže když budeme mít natrium 140, tak jeho skutečné i korigované fluoridy budou totožné. Takže zpátky teda k té funkci ledvin. Jak hodnotit ten nález? Je to akutní selhání ledvin nebo chronické selhání ledvin? No, akutní selhání ledvin je výrazněji zvýšená močovina než kreatinin. U chronického bych čekal, já nevím, močovinu 35 a kreatinin 800. Prostě ten poměr bývá trochu jiný u chronického. A příčinou byla nejspíš dehydratace, opakované zvracení, s hypoperfuzí ledvin, možná i toxický účinek myoglobinu na tubuly při té rabdomiolýze a možná už tam byla i nějaká nefropatie předtím, protože u zdravého člověka a domů při každém zvracení selhaly ledviny, to asi přece jenom není. Ano? A dokonce on byl dočasně i léčen hemodialýzou tady při této hospitalizaci. Krevní plyny a acidobazická rovnováha, tak už se zase dostáváme k těm výpočtům, takže podíváme se. Kyselější pH krve, nízký PCO2, nízké hydrogen uhličitany, záporný base excess. No, tak kyslík je tady 10,2, to bych nějak nehodnotil patologicky, a ta saturace jakž tak měla by být nad 95%. No. Takže k té acidobazické rovnováze. Tady máme ty parametry, které bychom měli hodnotit a řekneme si, je to akutní metabolická acidóza, částečně kompenzovaná metabolická acidóza, plně kompenzovaná metabolická acidóza a konečně kompenzovaná respirační alkalóza. Je tam ten nízký oxid uhličitý. Tak a teď vás nechám chvíli, co to je. Tak je to tak, jak to vyjde podle toho kříže kompenzačního, tak to vyjde sem, což vypadá ustálená neboli plně kompenzovaná metabolická acidóza. Tak to teda vypadá na první pohled. Ale jak už jsme řekli, nemocný byl hodně těžce nemocný a byla tam kombinace všech možných vlivů. A teď si to teda rozebereme. Na první pohled jasné. A metabolická acidóza nejspíš při selhání ledvin, ale tam bychom čekali co? Hyperchloridémii. U selhání ledvin bývají vysoké chloridy, protože ty ledviny je neumí vyloučit. A on měl korigované chloridy 94, v podstatě ještě nižší, než by měly být, natož aby měl vysoký. Takže to svědčí o podílu metabolické alkalózy na té poruše. A on opakovaně zvracel kyselinu chlorovodíkovou. Pro úplnost ještě další vstupní výsledky, abychom viděli, jak byl hodně nemocný, tak kyselina močová tam byla ve vysokánské koncentraci, CRP zvýšený a ne extrémně, ale byl tam prokalcitonin vysoký, etanol, tak těch 4,5 mu našli, bylo se sbírali na zemi, takže v té nemocnici už měl trošku méně, je tam hyperglykémie, osmolalita vysokánská a rozdíl mezi osmolalitou změřenou a odhadnutou výpočtem, osmolal gap je vysoký. Takže to zhodnotíme bez otázek. Alkohol a taky laktát, který byl zvýšený, blokují zpětnou resorpci kyseliny močové v tubulech, proto teda ta glykémie je vysoká, ale navíc tam ještě bylo taky to selhání ledvin, že? To je další příčina hyperurikémie. Prokalcitonin a mírně zvýšený CRP ukazují spíš na reakci na akutní stav s rabdomiolýzou, než na infekci nebo dokonce sepsy. Je popsáno, že u lýzy buněk, typicky zrovna u rabdomiolýzy, prokalcitonin taky stoupá. Hyperglykémie je nejspíš výraz stresové reakce, že stresové hormony adrenalin, kortizol, dělají hyperglykémii a ten rozdíl osmolality změřené a spočítané odpovídá koncentraci etanolu 3,5, která byla změřená a to je tedy v souladu, takže byl zřejmě etanol, nebyl tam žádný příměs metanolu nebo jiného alkoholu.
jaký byl jeho další osud. 16 dnů ležel v nemocnici, dokonce byl tam dializován, to už jsem řekl, a v dobrém klinickém stavu byl propuštěný domů. Regredoval otok BRC, zlepšila se funkce levin, ukážeme si jak, a normalizovala se acidobazická rovnováha, abstinenční příznaky byly zvládnuty farmakologicky a přesvědčili ho tedy, že se rozhodl, že se půjde léčit, tu svou závislost si půjde léčit a byl domluven s psychiatrem na té léčbě. Tak, tyhle jsou ty nálezy při propuštění. Vidíme trošku ještě AST, vyšší myoglobin, ale urea mírně, ale v podstatě už jsou téměř normální nálezy a zázrak, jak se to rychle všechno upravilo. No? Takže to jsou ty nálezy při propuštění. Ale ještě neskončíme, protože tady ten příběh má ještě další pokračování, ještě další, vidíme glukóza trochu vyšší a i ty minerály krásné, acidobazická rovnováha, všecko už normální. No? Tak, a teď jak splnil to své předsevzetí, že se bude léčit a bude sekat dobrotu. Rok po propuštění byl nalezen někde s těžkou ebrietou a měl 7 promile alkoholu, takže to nemyslel úplně vážně, ono alkoholikům se asi opravdu věřit nedá. A je zajímavé, že když byl hospitalizován, tak když mu klesla ta hladina alkoholu pod 2 promile, už začal mít odvykací příznaky, už měl delirium, čili byl zvyklý, nastavený na hodně vysokou hladinu a ještě to nebylo poprvé, co měl tak vysoký alkohol. Pak následovala po dalších 10 měsících další ebrieta, další hospitalizace, tentokrát měl jenom 5,7 promile. No a tohle máme ten nález té druhé hospitalizace. Urea, kreatinín, aminotransferázy, podívejme se, gamma-glutamyltransferáza, ta byla normální při té první hospitalizaci. Takže zřejmě, jestli jako to s tím pitím alkoholu, s tím odvykáním opravdu nemyslel vážně, protože si vypěstoval takhle vysokou gamma-glutamyltransferázu, takže poškození jater a ledvin už tam zřejmě přetrvávaly, tam nebyla nějaká dehydratace, akutní stav, on prostě našli ho jenom zbořeného někde na ulici. Acidobazická rovnováha, teď je pH alkalické, předtím měl kyselé, alkalické, vyšší PCO2, vysokánské bikarbonáty, pozitivní, hodně pozitivní mejsekce, podíváme se laktát skoro 13 mmol na litr a silně patologické jonty, vidíme nízké natrium, kálium a extrémně nízké chloridy. Takže teď si to zhodnotíme zase v tom kříži, to je ten nález při té minulé hospitalizaci, jak jsme si říkali, a teď je to tady. Teď to vypadá jako kompenzovaná metabolická alkaloza tou hyperventilací. Ale ono to zase nebude tak jednoduché, proto bych to sem nedával, kdyby to bylo tak jednoduché. Takže se podíváme na ten sloupec kationtu a aniontu, jo? Jak už jsme si říkali. Takže strong ion difference, když se tady spočte, 68,8. A z čeho se to skládá? Takže bikarbonát, albumin, anorganický fosfát, laktát a máme 68,4. Takže je vidět, že prakticky jsme asi postihli všechny z těch jontů, že tam nebudou další, nebudou tam ketolátky, ani nebyly v moči, nebudou tam žádné jiné další anionty. Čili tohleto vypadá, že všechno skutečně tvoří ten sloupec aniontů s těmi chloridy samozřejmě. Tak, hodnotíme poruchu acidobazické rovnováhy. Nemocný měl kombinovanou poruchu, těžkou metabolickou hypochloridemickou alkalózu, ztráty chloridů při zvracení. On tam při tom přijetí neměl a zřejmě to tam bylo, jak by se ty chloridy ztratily. Diuretika nebral. O něco méně závažnou měl laktátovou acidózu pro neschopnost jater odbourávat laktát a převažující metabolická alkaloza byla kompenzována hypoventilací, proto tam byl něco přes 6 ten parciální tlak oxidu uhličitého. A to už je konec, to je pohled tady
když se jde od Géry k nemocnici, vzadu vidíme fakultu tadyhle, ale před asi 3 nebo 4 lety letos to tam tak krásný nebylo. Takže já vám děkuju za pozornost a věřím, že se vám zaujaly tyhle ty kazuistiky, protože na tom je vždycky něco vždycky zajímavého se dá najít a je to takové živější, než když se jenom povídá teoreticky o těch poruchách.